Britský turista Lou byl v Mississippi nakoupit pro svého přítele Andyho. Obchody ani peníze v Británii ještě nemáme. Užíváme naturální směnu. Například dobytek, obilí, manželky. Jsem tady. Jo, já vím. Dej mi drobný. Andy? Já? Kde jsi to sebral? A co? Přece to houpací autíčko, na kterým sedíš. A jo, našel. Tak našel? Jo. To se mi nějak nechce věřit, pane Pipkine. Mám pocit, že mi už zase lžete. Obchodní dům Walmart v centru Jacksonu se dnes dopoledne stal dějištěm bizarního zločinu. Muž, vydávající se za postiženého na vozíku, byl natočen při krádeži dětského autíčka na Ne. Podezřelý měl silné brýle, vínově červené tepláky a špinavý nátělník. Policie zveřejnila tento pravděpodobný portrét pachatele. Ukradl to asi negr.